Milí rodiče, kteří chcete svoje rodičovství zvládat s nadhledem a také se na výchovu a svůj přístup ke svému dítěti dívat s nadhledem. Vítám vás u dnešního podcastu, ve kterém se chci zaměřit na téma uklízení hraček. Je to něco tak banálního a přitom tak zatěžujícího pro mnoho rodin, že to až člověka překvapuje. Večerní čas by měl být časem klidného ukládání, klidného povídání, časem, kdy se pomaličku všichni chystáme k takovému tomu večernímu a nočnímu klidu. A místo toho v mnoha rodinách je ta poslední hodina, kterou společně trávíte před spaním, časem stresu, nervů, běhání, křiku a mimo jiné nahánění dítěte, aby si konečně uklidilo ty hračky. Mnoho rodičů říká, opakuju mu to 10krát, 100krát za sebou, už jsem úplně vykřičená, už jsem úplně nešťastná a stejně se nic neděje. Tak co mám teda dělat? Co mám jiného udělat? Opakuji velmi často rodičům, že známkou šílenství je dělat pořád dokola jednu věc a myslet si, že výsledek bude jiný. A v tomto případě tomu přesně tak je, protože když vidíte, že křik, nahánění dítěte nefunguje, tak je potřeba zkusit dělat něco jiného. Čím dříve s tím začnete, tím efektivnější a rychlejší výsledek dosáhnete. Proto rodiče, kteří mají teprve batolátka a začnou dodržovat určitý systém při večerním ukládání, do kterého uklid hraček patří, tak mají mnohem snazší cestu než ti rodiče, které už mají třeba dítě školkového, předškolního, někdy i školního věku a zatím se jim nepodařilo nastavit jiný způsob večerní rutiny, než ta, která je spojená s křikem a stresem. Ale netrapte se s tím. Kdykoliv můžete začít a nikdy není pozdě na úspěšné rodičovství. Takže pojďme do toho. Večerní čas, většinou ta hodina, možná 2 hodiny večer, by měly být klidné, měly by být takové uzemněné a k tomu velmi dobře pomůže to, když se vám podaří nastavit určitý řád, určitou rutinu. Taková pravidelnost, stále opakující se rutina je pro některé lidi něčím děsivým. Takový stereotyp, to je něco, co mě nevyhovuje, v čem se necítím dobře. Jenže pro malé děti je taková rutina něčím nesmírně důležitým. Alespoň v některých úsecích dne se pokuste nastavit takovou pravidelnost, takový program, který vám bude vyhovovat, budete schopni ho dodržet a zároveň bude zahrnovat všechny důležité úseky, které potřebujete, nebo všechny důležité činnosti, které potřebujete v tom daném úseku dne zvládnout. Může to být třeba takový harmonogram, který začíná v určitou večerní hodinu, v 6 hodin, možná v 7 hodin, podle toho, jak máte velké děti a jak máte nastavenou takovou tu pravidelnost každodenní. V tu určitou hodinu začněte. Čím začnete? Možná právě tím uklidem hraček, na který bude navazovat večeře, koupání, čištění zubů, pyžamko, pohádka a spát. Několik takovýchto kroků si stanovte. Pro sebe si je napište. Pro dítě si je vizualizujte.
Snažte si vytvořit takové podmínky, abyste všichni věděli, vy, dítě, další členové rodiny, abyste všichni dodržovali a věděli, jakou máte ten postup, jaký máte ten harmonogram. A den za dnem, znovu a stále znovu ho dodržujte. Takovýhle program vám totiž pomůže vytvořit určitou rutinu, kterou budete mít tak nějak v sobě nastavenou vy a zároveň i dítě. Zároveň i dítě vedete k tomu, aby tuto rutinu mělo tak zažranou pod kůží, aby nad ní nemuselo přemýšlet a aby se z ní stal takový automatický návyk. Druhou oblastí, na kterou se můžete zaměřit, je omezení počtu hraček. Počet hraček bývá většinou opravdu hodně přehnaný a platí to, že méně je více, v tomto případě opravdu na 100%. Přesycenost podněty vede u dětí k neklidu, nespokojenosti, neschopnosti vybrat si to, čemu se mají věnovat. Čím víc je dítě těmi hračkami zahlceno, tak tím méně si umí hrát. A tím je taky těžší pro něho udržovat v hračkách pořádek. To, že bychom měli hračky pořizovat s rozumem, asi jako rodiče všichni víme. Někdy nám tu situaci komplikují příbuzní, kteří nám přináší spoustu nejrůznějších hraček. Prvním takovým pravidlem by mělo být, že se skutečně zbavujete všech rozbitých, nekvalitních, neúplných, nevhodných hraček. Nekompromisně odstraňujte z dosahu dítěte i vůbec z vašeho prostoru životního. Ale zůstane vám opravdu velké množství hraček pěkných, drahých, smysluplných, které nějakým způsobem vaše dítě rozvíjí. Bylo by škoda je vyhodit a nevyužívat je. Ale vy je můžete vědomě obměňovat. Můžete pravidelně, třeba jednou týdně, určitý počet hraček z pokojíčku odstranit, uložit je mimo dosah dítěte, někde, kde o nich budete vědět jenom vy a nechat určitý počet hraček k dispozici. A zase za týden takto můžete obměnit to, co bude v pokojíčku, s čím si dítě bude moct hrát. Věřte tomu, že když bude mít méně hraček, lépe si s nimi pohraje a taky ta radost z těch hraček, které mu tam nově dáte, bude opravdu veliká. Udržujte ten počet hraček v rozumné míře, ale s tím ohledem, že pokud je některá z hraček opravdu taková ta top, taková nejoblíbenější, tak to samozřejmě nechte k dispozici stále. Třetí krok, který vám může velmi usnadnit úklid, je dobré nastavení systému uklízecího. Úložné systémy, které budete využívat, by měly být velmi jednoduché. Ideálně nějaké jednoduché krabice, do kterých budete odkládat odděleně například autíčka nebo panenky, kostky, plyšáky, možná nějaké další specifické hračky. Ty krabice označte obrázky, ať je i tomu nejmenšímu dítěti jasně